chci vám dnes vyprávět o žlutých vestách. Otázky, kdo jsou a proč, vám doufám zodpovím. Jak to vše dopadlo a jestli žili šťastně až do smrti, vám ale neřeknu. Jejich příběh se odehrává právě teď. Pařížskými sobotními ulicemi se ještě dlouho po setmění nese ozvěna jejich zpěvu. A v květoucích větvích kaštanů si vítr týden co týden pohrává s útržky jejich banderol. Dokud budou přítomností, je možné, že bude mému vyprávění chybět nadhled, který zpravidla získáme, až když se naše hmatatelná současnost zvolna rozplyne v efemérní dým minulosti. Pokusím se o nepřesnou, ale společensko-politicky přijatelnou a potom přesnější, geopoliticky nekorektní odpověď. Řeknu vám něco o požadavcích žlutých vest, o typologii hnutí, jak na vše reaguje vláda, a na závěr vám ukážu, jak se odehrávají manifestace in situ. Co se stane, když půjdete, když ne s nimi, tak alespoň na pár hodin mezi ně. Le mouvement des Gilets jaunes est le fruit du mal-être des Français en détresse financière et sociale. Tento stav nouze nezačal 17. listopadu, ale zhruba 30 let zpět. Z oficiálních zdrojů se dočtete, že hnutí žlutých vest je hnutí rozlobené menšiny, rozlobené menšiny nespokojené s daňovým a společenským systémem, který je jimi označován za nespravedlivý. To není lež, ale také to dost dobře nenasvěcuje kontury pravdy. Když hledáme dále, dozvíme se, že les Gilets jaunes jsou nespokojení Francouzi drobné střední třídy, kteří vydělávají příliš mnoho na to, aby mohli mít sociální výhody v podobě finančních podpor, ale příliš málo na to, aby se jim žilo spokojeně. Taková je hrubá, ne moc přesná, ale společensko-politicky přijatelná odpověď na otázku, kdo jsou žluté vesty. Najdete ji na stránkách elektronických deníků, jako je Figaro, Le Monde, La Libération, eh oui, même la Libération, l'Internaut et tutti quanti. Ale kdo jsou žluté vesty opravdu? Aniž by o tom věděl, na tuto otázku odpovídá v eseji La France Périphérique geograf Christophe Guilluy. Už v roce 2015. Dvě podoby Francie se ocitají tváří v tvář a přesto se navzájem neberou na vědomí. Numéro 1. Metropolitní Francie. Zářivá výkladní skříň zdařené globalizace, kterou spolu sdílí řídící a odborní kádři a imigranti. A numéro 2. Periferní okrajová Francie menších a středních aglomerací a zemědělských oblastí, co jsou daleko od dynamických center pracovních příležitostí. O téhle periferní Francii, ač představuje víc jak 60% francouzské populace, nikdo doposud moc nemluvil za posledních 30 let. Pracovní trh není ve Francii otevřen pro všechny. Jako asi všude. Tady jsou vítáni ti nejkvalifikovanější, proto jsem citovala ty řídící a odborné kádry, a ti nejméně kvalifikovaní, nebo ještě lépe ti bez kvalifikace, imigranti. Navzdory republikánskému postoji jsou vedoucí společenské sféry naprosto lhostejné k osudu lidových vrstev. Žádná politická strana a hlavně žádná levá politická strana a žádný syndikát se nezajímá o jejich potřeby a nesnáze. Tato periferní Francie zapomenutých a neviditelných je právě ta Francie, v které žije většina Francouzů. A odtud pochází kořeny hnutí. Je to tahle Francie, ta Francie zapomenutých, co začíná nahlodávat základy současné struktury ze zdola. Vedoucí třída již zhruba 30 let zapomíná, že stát jako společenskou strukturu nelze udržet tím, že jednoduše opomine, odstaví nebo vyškrtne nejchudší vrstvy obyvatelstva. Je to vlastně tak, že tu periferní Francii tvoří 4 struktury. Zmíněné zemědělské oblasti a malá a střední města, ale Danton, département et territoire d'outre-mer, zámořské departementy a území. Co mají společného?
jsou fyzicky zeměpisně mimo pracovní trh. Nejsou v oblastech, které hrají určitou roli v globalizaci. Koho najdeme v této okrajové Francii? Dost heterogenní kategorii obyvatelstva. Zdánlivě neslučitelné mladé lidi, lidi produktivního věku s rodinami a důchodce skromného původu. Tedy dělníky, drobné zaměstnance, trosky těch, kterým se dříve říkalo nižší střední třída. Drobné zemědělce, drobné nezávislé plus všechny ty nezaměstnané. A tito lidé nezdílí žádnou třídní spjatost, ale negativní následky globalizace na ně mají stejný dopad. Mají podprůměrné příjmy a často spíš přežívají, než žijí v drasticky prekérních podmínkách. A všichni jsou ve stavu takzvané sociální zranitelnosti. A právě to je spojuje. A společně pak vytváří něco, co vládě nahání docela strach. Emergenci nebo jakýsi novotvar proti společnosti. L'émergence d'une contre-société na území mezi metropolami. Zpětnou vazbou se tento novotvar šíří nejen v těch území mimo ekonomické dění, ale potom všeobecně mezi všechny lidové vrstvy populace. Nespokojené lidové vrstvy, nehledě na původ či politickou orientaci. A dochází pak k tomu, že vzor současné oligarchie je zpochybňován právě z těchto periferních území Francie. Právě z řad této protispolečnosti, neboli, jak říkají, contre society. V demonstracích nejde tolik o TICP, o daně nebo o referendum, ale hlavně uznání této nové třídy. Jde o boj za ekonomickou, politickou a kulturní reintegraci, znovu přijetí, nebo přesněji znovu zahrnutí. Ale jak došlo k tomu, že tato opomíjená třída z jednoho listopadového sobotního rána oblékla fliožluté vesty a zahájila akt 1. Prvním důvodem byla la TICPE, neboli la taxe intérieure de consommation sur les produits énergétiques, vnitřní státní daň ze spotřeby energetických produktů, pohonných hmot, a kterou vláda zařadila do daňového zákona 2019. Celkem není dost trvala, protože tahle daň je čtvrtý zdroj příjmu státního rozpočtu a postihuje zejména ty méně ekologické pohonné hmoty. A toto vysvětluje, proč 60% žlutých vest jsou lidé, kteří nepracují v Paříži či jiných velkoměstech a cítí se finančně marginalizovaní vůči elitám z metropole. Jsou to lidi, co jsou odkázaní na vlastní automobily starších značek, takže s vysokou spotřebou. La TICPE je pravděpodobně la dernière goutte qui a fait déborder le vase. Ta nespokojenost má jiné důvody. Za druhé z oblasti daňové a sociální. Například fakt, že l'ISF, l'impôt de solidarité sur la fortune, solidární daň z majetku, jakéhokoliv majetku, nemovitosti, jachty, soukromé jety, byla zrušena a nahrazena l'IFI, l'impôt sur la fortune immobilière, daní z majetku nemovitosti, která zahrnuje, jak název napovídá, pouze nemovitosti. A dalšími důvody k nespokojenosti jsou nízká nákupní síla a nízká úroveň veřejných služeb. Dále taky fakt, že kerozen a lodní ropa zatím zdaněny nejsou, zatímco benzín ano, takže opět pocit nespravedlnosti. Kdo používá kerozen a ropní naftu? Et la cerise sur le gâteau, za třetí z oblasti politické, třešnička na dortu, odstoupení prezidenta Emmanuel Macron. Tisk píše, že požadavky žlutých vest jsou vesměs spontánní a nekoordinované. Co chtějí Gilets Jaunes? Zero SDF, nula bezdomovců, progresivní daň z příjmu, minimální plat 1300 euro čistého. To napovídá o závažnosti prekarity, ve které se musí pohybovat, protože já nechápu, jak jeden člověk vyjde z 1300 eury tady ve Francii za měsíc. Minimální důchod 1200 euro a dále zlepšení reprezentativní demokracie, hlavně v departementech, to je něco jako okres u nás. Le RIC, referendum d'initiative citoyenne, neboli referendum občanské iniciativy. Jaká je typologie hnutí? Hnutí žlutých vest je v dějinách jedno z prvních, co vzniká výhradně na sociálních sítích. Já to řeknu po francouzsku. Twitter, YouTube,
a pro ty dříve narozené Facebook, kde se rychle šíří výzvy k manifestaci. Zrodilo se spontánním způsobem, to znamená bez koordinace syndikáty, ve Francii v říjnu 2018. 17. listopadu 2018 se hnutí organizuje kolem blokády silnic, dálnic a klíčových kruhových objezdů, což je mimo města, a ve větších městech kolem sobotních manifestací, takzvaných aktů, jako jednání na divadle. Proč se o hnutí žlutých vest tolik mluví? Jednak velká mobilizace a velká podpora obyvatel. Dále přítomnost The Black Bloc, co jednají v efemerních seskupení a používají ničení a násilí jako taktiku protestu. Vznikají obrovské materiální škody. Hnutí si vyžádalo velké množství obětí z obou stran, jak ze strany demonstrantů, tak z řad vojáků a policistů. Odpověď exekutivy je považována za neúměrně brutální vůči manifestantům. Jsou proti nim použity tzv. Subletální zbraně, tedy zbraně, které nezabíjejí na místě, ale mohou hrát druhotnou roli v úmrtí terče. Jedná se o LBD, lanceur de balle de défense, já to překládám jako vrhač obraných kulek, a o smutně proslavených Lief 4, les grenades de désencerclement, DAF rozptylující granáty. Francie je pravděpodobně poslední ze zemí Evropské unie, co tyto obsoletní Lief 4 vyráběné společností SAE-Alcetex ještě používá. Kvůli těmto zbraním si Francie vysloužila výhrady ze strany Organizace spojených národů, Amnesty International a Evropské rady. A teď, jaká je pozice francouzské vlády na hnutí žlutých vest? Zpočátku vláda odmítá jakékoliv ústupky, ale 5. prosince je Francouzům oznámeno, že zvýšení daně TICPE nebude zahrnuto do finančního zákona 2019. 15. ledna prezident Macron otvírá něco, čemu říká velká národní debata, le grand débat national, což je veřejná debata otevřená na území Francie všem Francouzům. Jak na debatu reagují žluté vesty? Skepticky a se vzrůstající zlobou. Macron a débat bidon c'est non. A koncem ledna organizují novou platformu, která říkají le vrai débat, skutečná debata. Akt 18 byl bouřlivý. V Paříži u vítězného oblouku na Champs-Élysées došlo k brutálnímu střetnutí manifestantů všeho druhu a policistů. Terči se vlastně staly symboly bohatství a informace, nebo dezinformace. Teďka možná něco o tom, jak nás ostatní postihuje hnutí. Každou sobotu je uzavřen citlivý perimetr Arc de Triomphe, Champs-Élysées, Matignon i Assemblée nationale. Ulice jsou zablokované a na chodníku je řetěz policistů, kterým projde jen málo kdo. Tělesné prohlídky nejsou výjimkou. Je zákaz mít u sebe cokoliv, co může být použito druhotně jako zbraň, například stabilizátor na kameru, stativ. Ale také jsou zakázány předměty jako plynová maska, lyžařské brýle a improvizovaný štít na ochranu. Osobně se neúčastním aktu 1 až 18. Ale když přichází sobota 23. březen a akt 19, už se nechci spoléhat jen na nezávislé reportéry, jdu mezi žluté vesty. Beru to přes Champ de Mars k Eiffelově věži, na most a vzhůru k náměstí La Place du Trocadéro, kde mají sraz už od 8 ráno. Ze strachu před zabavením kamery jednu schovávám a na hrubý záznam používám telefon. V 9.30 vypadá vysoce napjatá demonstrace takto. Jediný, kdo přišel včas, jeden z mluvčích a organizátorů hnutí žlutých vest, Jean-Christophe Valentin, a jen pár jiných. Shledávám, že je tady víc policistů než demonstrantů. O týden později se odehrává akt 20. Odpoledne se všichni shromáždí opět na Trocadéru, protože zákaz manifestace v perimetru Champs-Élysées, Matignon, Place de la Concorde a Assemblée nationale stále trvá.
Mám dojem, že každý akt se odehrává podobným způsobem. Kolem 11. se dává průvod do pohybu a v dobré náladě prochází předem smluvenou trasou. K napětím, nadávkám, provokacím, slznému plynu a střelbě dochází až večer. Ve Francii jsou demonstrace tradicí, proto každé omezení ohledně data nebo místa demonstrace je dost nepopulární. Lidé to pociťují jako ohrožení jedné ze základních svobod. Ve skutečnosti je právo manifestace vyjádřeno symbolicky, a to v Deklaraci lidských a občanských práv z roku 1789. A implicitně také zaručeno článkem 9 v Evropské konvenci lidských práv. Takže žádný konkrétní text se o něm explicitně nezmiňuje. Ale ve francouzském trestním zákoníku najdeme článek 431-1 a tento článek postihuje kohokoliv, kdo by chtěl manifestaci zabraňovat. A díky tomuto textu je právo manifestovat konkretizované. Na stránkách Demosfér jsou uvedeny všechny ohlášené manifestace na 3 měsíce dopředu a když se na to podíváme, tak je jich tam fakt dost. Co říct na závěr? Ať už souhlasíme, či nikoliv s jejich požadavky, hnutí žlutých vest nás vede k zamyšlení nad dvěma otázkami. Jednak zamyšlení nad faktem, že ta nová lidová protispolečenská třída, aniž by měla na politické scéně váhu nebo viditelnost, odtud možná použití žlutých vest, vyvíjí tlak na celý systém politického zastoupení. A to takovým mechanickým způsobem. Takže k té rekompozici politických stran nakonec asi bude muset dojít. A jak jsem zmiňovala toho geografa, Christophe Guilluy, tak ten mluví dokonce o nevyhnutelné implozi tradičního politického systému spolu s posílením současných institucí, které by konečně reprezentovaly zmíněnou neolidovou třídu. Jako možnému řešení proti rozdělení a konečnému rozpadu francouzské společnosti. A potom zamyšlení nad směrem, kterým se ubírá francouzská demokracie při řešení této krize. K úvahám nad způsobem, jakým na ní reagují nejvyšší orgány státní správy. Dospět k rozhodnutí, že se mě boj žlutých věst netýká, to je jedna věc. Ale zůstat lhostejná vůči strategii použité k jeho neutralizaci je o něčem trošku jiném. Možná se to nebude každému líbit, co teďka řeknu, ale zdá se mi, že je docela lehké si hrát na demokracii, když máme proti sobě dav hypnotizovaný televizí, fast foodem, fotbalem a nákupní propagandou. Tak takovýhle občané jsou lehko manipulovatelní. Jak se říká demokracii, kterou tlačí ke zdi beznadějný dav lidí, oblečených do žlutých vest. Demokracie, která se zrcadlí už od poloviny listopadu ve francouzských oknech při sobotních manifestacích. Stále funkční.